cuketu necháváme zásadně vegetariánským kamarádům. Za druhé, když dojde uhlí, použijeme lilek a cuketu. Když dojde lilek a cuketa, použijeme vegetariánské kamarády. Pustili si dneska v 15.00 Boba a Bobáka. Jsou chytrý jak rádio. Na vaše odpoledne udělají lepší. Na frekvenci 1. Stavíte? Stavte se. Stavebniny DEK pro vás postavili moderní zastřešený areál. Účastí na hazardní hře může vzniknout závislost. Zákaz účasti na hře osobám mladších 18 let. Kasino. Kasino. Tak jako... Mariánské hory. Turnaje a cash game se hrají 7 dní v týdnu. Turnajový super jackpot jedině v kasínu Kartáč Mariánské hory. Úžasné rauty restaurace Kartáč jsou u nás samozřejmostí. Hrajte tam, kde vám nabídnou víc. V kasínech Kartáč. Více na kasinokartáč.cz. Jsme český korporace SFO. Proč jsem sem asi jel? Co myslíte? V České republiky pro vás máme jedno místo, kde si Králiku? A s čím to stojíte? No stojím tady a čekám tady na místo. A za kým autem? Kde jste stál? To je úplně jedno, za kým autem. Ty tady stojím a čekám na místo. Tak já jsem za kým stál. Ne, vy jste přijel a já tady stojím už dlouho. Jo, tak děkuju. Nevidíš a letíš jak debil. Fakt, Danko, kotu dneska.